vaši poslouchala, tak vlastně jenom jste jako ukrze v tom, že to je prostě válka tohle. Jako to fakt není nic jiného. Prostě včetně jako všech těch prostředků, které se v tom zemědělství používají. A zároveň mě napadlo, že zemědělství je přeci ale jako naše kultura. To je něco, co jako tak moc tváří celou Evropu, naší zemi a tak dále. Takže já nejdřív taky začnu trochu s tou datkou, přenesu to jakoby k nám. Mám takových pár jakoby čísel, které trošku víc vykreslují to, v jaké jsme situaci tady u nás. A pak budu mluvit o tom, co se dá dělat, jak se z toho třeba dá vystoupit, aspoň částečně. Tak já pracuji v Probiolize, což je organizace, která byla založena původně vlastně jako pobočka Svazu ekologických zemědělců. A zabývali jsme se, nebo se zabýváme vlastně osvětou v udržitelné spotřebě potravin a od takové té jednoduché propagace biopotravin jsme došli k tomu, že to není tak vůbec jednoduchý, že je potřeba právě vytvářet co nejbližší, nejužší vazby mezi zemědělci a vést vlastně lidi spotřebitele k tomu, aby pochopili, o čem to je. A teprve potom člověk, když projde to vnitřní jako proměnu a tím uvědoměním, tak dokáže třeba ocenit toho zemědělce, který to dělá jinak a nepoužívá ty jedy a tak dále. To je tady všechno to, co děláme. A hlavně se teď právě zabýváme komunitou podporovaným zemědělstvím, o kterém budu mluvit. Spousta informací na webu Biospotřebitel o tom, co je ekologické zemědělství a i různé alternativy další. Tak na úvod zamyšlení, co chceme od zemědělství. A já ještě udělám krok zpátky, já totiž kromě probiolinky sedím ještě na několika dalších živlích a pěstuju zeleninu v komunitním hospodářství Kompot, o tom budu mluvit později, a pak vlastně taky pěstuju květiny v novém projektu Květky od potoka. Všechno to je na půdě, která patří mojí rodině. Je to pro mě jako hrozně důležitý v tom, že vlastně vracím to, co se v minulém století přerušilo a zničilo, a vlastně hledám ty alternativy, protože se neměla jsem nikdy pocit, že bych mohla jako vkročit mezi ty klasické zemědělce a snažím se právě zatahovat jakoby do toho lidi a pracovat s komunitou. Tak, zamýšlení, co chceme od zemědělství, to jsou to jako hlavně ty potraviny. A hodně je akcentováno vlastně bezpečnost potravin, potravinová bezpečnost, to, aby ta samotná potravina nebyla nebezpečná pro nás, ale aby jsme jich měli dost a tak. Ale pak je to taky třeba péče o krajinu, kterou od zemědělců vlastně tak trošku vyžadujeme nebo očekáváme. Taky zemědělství, a to je velice sporný, očekáváme od ní práce, ale u nás v zemědělství pracuje jenom pár procent lidí. A zemědělství má obrovský vliv na venkov, že jo? To je něco, co je jako neoddělitelné. A je otázka, jestli to zemědělství, tak jak ho máme, vůbec takhle může fungovat. Já jsem dneska si říkala, jestli tyhle ty věci, jako vůbec, jestli to jako je pravda. Začala jsem se pídit potom po nějakých průzkumech, vlastně, co jakoby opravdu jsou ta očekávání. A zjistila jsem, že je to docela zajímavé. Tady, když se podíváte, tak vlastně tohle to jsou jednoduché otázky z Eurobarometru. To byl nějaký dotazník, který se týkal společné zemědělské politiky, ale tohle jsou obecné otázky. Tady se ptali vlastně, které z těch uvedených věcí jsou nejdůležitější pro to, aby jsme podporovali zemědělství, řekněme třeba dotacema nebo jakýmakoliv jinýma nástrojema. A ten modře je celá Evropská unie a oranžově je Česká republika. Mně to přišlo docela zajímavé, protože ku příkladu hned ta první otázka, že zemědělství vlastně proto, že je prospěšné a mělo by se podporovat, protože prospívá společnosti. Právě zase tady jsou akcentované ty zdravé potraviny,
a respekt životnímu prostředí a tak dále. Je hrozně zajímavý, že u nás je mnohem větší nebo o něco větší procento lidí, kteří si myslí, že to tak je, ale zároveň třeba si mnohem menší procento lidí myslí, že zemědělství podporuje přírodu a krajinu a tak dále. Takže si myslím, že to je jako hodně rozporuplný a mě z těchto těch otázek vyplývá to, že pro nás, jako, že jsme jako Česká republika opravdu strašně zatížený na tu potravinovou bezpečnost a velice si myslím, že to už se souvisí s tím, jak tady vlastně je hlavní jako cena potravin, jako mít bezpečnou potravinu za každou cenu, za co nejlevnější cenu. To vyplývá tady hlavně z téhle otázky, co vlastně očekáváme od těch zemědělců, zase mnohem víc nás očekává to, aby zemědělci zachovávali tu ekonomickou stabilitu venkova a tak dále. A tady 41% z Čechách, na rozdíl od necelých 30% v Evropské unii, chce zajistit zase jako tu potravinovou bezpečnost. Takže to je i ta propaganda, která tady, když třeba posloucháte právě ty agromagnáty, třeba potravinářskou komoru a podobně, nebo agrární komoru, tak tam je přesně ten akcent, jako potřebujeme tu bezpečnost, potravinovou bezpečnost za každou cenu, ale mě už tam třeba chybí jakoby to, co se zatím skrývá, co to je vlastně a jak se toho dosáhne. A právě to je to, že naše zemědělství stojí na tom mít potraviny co nejlevnější a to za každou cenu vlastně. A ta cena je to, co už tady na kousku máš, že se vlastně do ní vůbec nepromítá to, jak se zachází s životním prostředím, v jakých podmínkách zemědělci pracují a další pracovníci v zemědělství a celém tom potravinářském systému. To zemědělství je postavené na levné energii v podobě ropy a není to jenom jako pohonné hmoty, ale všechny pesticidy a další látky se vlastně vyrábí z tohoto neobnovitelného zdroje. To, co právě vůbec se neodráží v té ceně, tak jsou takzvané ekosystémové služby. To zemědělství je vlastně hrozně unifikované. Mně se zdá, že z něj prostě vypadl člověk, že už je jako všude stejný, všechno je to přizpůsobené k tomu, aby to vyhovovalo strojům a když si stoupnete do 80-hektarového půdního bloku, tak se začnete trošičku bát, protože je to tam jak na poušti. A celý ten systém je spojený s obrovskou nešetrností, ať už v té produkci, i v distribuci, že jo, teď je obrovské téma plýtvání potravinami, tak i to zacházení s potravinami každého z nás osobně je trošku problematické, nebo spousty lidí hrozně se plýtvá, že jo, a tak dále. A celé tohleto zprůmyslnění zemědělství vede k tomu, že každý den zanikají desítky rodinných farem v Evropě a pokračují v té depresi. Pravdou jsou třeba výzkumy, kdy ve Francii francouzská vláda si před pár lety nechala udělat průzkum a zjistili, že vlastně mezi zemědělci je mnohem větší procento sebevražd, než je jako ve zbytku populace a tak dále. Takže to fakt není vůbec žádná sranda. A není to jenom o těch zemědělcích, ale je to o tom, v jaké krajině žijeme. A ta krajina mně připadá, že je hodně poškozená, že v ní nemůžu chodit, není přívětivá a tak dále. A situace na venkově, kdo má třeba příbuzný na venkově nebo tam jezdí, tak to taky asi nemusím vůbec komentovat. Takže pár čísel, jenom aby jsme si uvědomili, jak to zemědělství je vlastně jako hrozně důležitý a významný, tak z necelých 8 milionů hektarů, který tvoří Českou republiku, tak víc než polovina, víc než 4 miliony hektarů, je vlastně zemědělský půdní fond. A takže všude, kam se podíváte, tak vlastně vidíte kulturní zemědělskou krajinu. A to slovo kultura a zemědělství, hodně to spolu vlastně souvisí. Zemědělství je naše kultura celého kontinentu, celého světa. Je to prostě něco, co
na kterém vlastně naše civilizace vyrostla. A zároveň u nás díky kolektivizaci máme vůbec největší výměru zemědělských podniků, protože i v 90. letech, když vlastně skončila ta družstva, tak velná většina z nich, nebo hodně z nich, nevím přesně ty čísla, vlastně se převedla na akciovky nebo jiný právnické osoby a vlastně hospodaří třeba na několika tisících hektarech a tak dále. V průměru ty právnické osoby mají kolem 170 hektarů, ty fyzické osoby kolem 50 hektarů. Nevyhledala jsem si teda čísla, jak je to v Evropské unii, ale je to řádově níž. V Evropě mít 50 hektarový podnik je už teda jako něco. Fyzické osoby, právnické osoby jsou ty akciovky, fyzické osoby jsou teda kdo? To je živnostník sedlá. A zároveň vlastně u nás díky té kolektivizaci, kterou teda nám mnozí jiní v Evropě taky ale závidí, to jako je nutný říct, že oni by to taky jako chtěli, tak vlastně došlo k tomu obrovskému scelování pozemků v 50. letech. Takže vlastně u nás je úplně běžné vidět 80 hektarový půdní blok a třeba i víc, jeden takový sousedí s naším polem a nevidím nakonec. A myslím, že ten průměr je přes 50 hektarů u nás, což je taky řádově víc než ve zbytku Evropy. A co je velice zajímavé, tak u nás zemědělci nebo ty zemědělské podniky nehospodaří na půdě, která by jim patřila. Souvisí to právě s těmi restitucemi a s tou přerušenou kontinuitou stavu půdě, která u nás prostě přes těch 40 let, už se vyměnily ty generace, tak už i když do té rodiny třeba vrátili zpátky v restitucích ty pole, tak už tam není ta tradice, nejsou tam ty znalosti. Mnohdy třeba se vrátili jenom pole, ale už vlastně není vybavení, že máte pole, ale nemáte jako ten statek, nemáte prostě vůbec nic. Takže to vede k tomu, k té pasivitě obrovské, která je, že lidi to pronajímají, často nevidí jakoby jiný řešení, než to, že jim někdo nabídne smlouvu, která je napsaná, že velmi často výhodně pro toho pronajímatele než pro toho majitele. A dochází k tomu, že většina těch podniků hospodaří tak, aby maximalizovali svůj zisk a už je moc nezajímá, v jakém stavu je třeba půda, na které hospodaří. Další zajímavá čísla, to je struktura zemědělských podniků. Z těch agrocenzů se vlastně takové statistici vlastně rozdělují podniky zemědělské podle takzvané standardní produkce a jenom asi 7% podniků u nás dosahuje produkce nad 5000 euro ročně. A je hrozně zajímavé, že tyhle těch 7% podniků hospodaří na 60% zemědělského půdního fondu. Takže když jsem tohle číslo věděla, tak mi jenom došlo, jaká obrovská koncentrace moci tady zase probíhá. A těch malých zemědělských podniků u nás je víc než polovina, přes 61%. A ty hospodaří jenom na 6% půdy. Takže to je jako obrovská disbalance podle mých názorů. Necelé 2000 subjektů oproti 14 tisícům. V tom obrázku jsou ta čísla trošičku postavená jinak. Je to zase podniky nad 50 hektarů hospodaří na 90% půdy, takže z toho zase jenom hezky dokresluje to, jak máme opravdu velikou výměru v rámci těch jednotlivých podniků zemědělských. A to je Česká republika, teď tak jakoby obecně, jak postupuje ta koncentrace moci vlastně v tom potravinovém systému, nejedná se jenom vlastně o zemědělství, ale o celé zpracování a tak dál. A taky hezký příklad je, že tři největší osivářské podniky světové ovládají dnes už víc než 50% trhu, ještě před pár lety
to bylo třeba 30%, takže to opravdu jakoby stoupá. A ještě na tom horší je to, že tyhle ty firmy jsou zároveň vlastně hlavní výrobci pesticidů a tak dál. Je to vlastně ten trend, který u nás reprezentuje pan Babiš, kdy vlastně se snaží mít jakoby nejenom moc v jednom sektoru, řekněme třeba v zemědělské produkci, ale vlastně ty korporace se snaží ovládnout jakoby úplně celou tu vertikálu. Takže oni kromě toho, že ovládnou tu produkci, prodávají zemědělcům třeba i hnojiva, pesticidy, zvyšují tím, pak i mají ten výkup, že jo. Pak prostě ovládnou třeba i, nebo zasahují do zpracovatelského odvětví a tak dále. Takže potom třeba ta vyjednávací pozice těch zemědělců je jakoby velice problematická. I u nás se děje to, že zemědělci si od pana Babiše půjčí a nejenom od něj, že jo. Já prostě nechci z něj dělat nějakýho demona a věnovat mu moc pozornosti. Myslím, že si to moc nezaslouží, ale myslím, že je dobrý příklad toho, jak to jako funguje. Prostě to za pár let skončí tak, že zemědělec skončí a firmě připadne jako celý jeho hospodářství třeba. Důležité je taky si uvědomit, že to, co dřív bylo vlastně takovou běžnou součástí hospodaření, to třeba, že zemědělec měl zvířata, tím pádem měl hnůj, za kterým si zúrodňoval svoje pole, tak vlastně to už dneska moc nefunguje, ten zemědělec a vlastně všechny tyhle ty vstupy do zemědělství se staly vlastně zase jakoby součástí biznesu. Tím pádem mizí ta jednak nezávislost toho zemědělce, ale zároveň to sebou nese jakoby všechny ty rizika, které to může mít, že se to jako někde celá ta obrovská mašinerie, když se zasekne, to může vyvolat jako určitý problémy. A zároveň ty dopady jsou, že jo, obrovský a nikdo je jako nedokáže ani vyčíslit, podle mě. Všechna ta doprava a zase to, že se to produkuje někde, v jakých podmínkách to je, třeba v tom globálním jihu, že jo, tak dále. Takže k tomu chloběhu farmy, ale zároveň ta globalizace ovlivňuje nejenom teda zemědělce, ale i nás jako spotřebitele. To, že se 85% jídla produkuje v místě, kde to lidi taky snědí, je sice hrozně hezký, ale i tohleto jídlo je vlastně ovlivněné trhem. Tím pádem se docela často stává, že ti lidi nemají vlastně na to, aby to jídlo mohli vůbec si třeba koupit. A velmi často je to tak v globálním jihu, že právě v těch zemědělských oblastech lidi trpí hladem. A takový zajímavý příklad toho, že to takhle fakt funguje, je, že existuje plodina, která se během posledních pár let dostala do mody, jmenuje se quinoa, která je vlastně základní potravinou určitých, myslím, že v Jižní Americe nebo v těch horských oblastech. A vlastně díky tomu, že se ale celosvětově dostala do mody, tak se obrovsky zvedly ceny tyhleté plodiny vlastně na trhu. A začala docházet k tomu, že ty lidi opravdu si tam nemohli vůbec dovolit to, co prostě po staletí jakoby bylo její základní potravinou. Takže jakoby to jenom dokresluje to, jak obrovský vliv má dopad to, že si tady jako najednou začneme kupovat něco, co se nám zdá jako třeba lepší než obyčejná pšenice. A to je to průmyslové zemědělství, které vlastně jako je obrovská bublina ve finále. Je to obrovská bublina v USA a v Evropě, ale vlastně ve zbytku světa je to prostě něco, co jako skoro neexistuje. A mně to přijde hrozně důležitý připomínat, protože když se na to podíváte jako z toho celosvětového hlediska, tak to vlastně nemusí být zase až takovej strašák třeba, nebo nemusí to být zase až tak důležitý. Většinu
produkce potravin na světě zajišťuje rodinné zemědělství. To drobné, rolnické, to, že si rodina jako zajistí svoje potraviny. A to rodinné zemědělství je bohužel dost vlastně na ústupu a ohrožuje ho všechny ty věci, o kterých tady mluvíme. A přitom je vlastně naprosto klíčové pro udržování právě toho přírodního i kulturního dědictví, které máme. Je klíčové v péči o krajinu. OSN i další významné světové organizace dnes říkají, jediná možnost, jak zajistit potraviny celosvětově pro budoucnost, je, že bude, že se podpoří rodinné zemědělství, jiná cesta není. Velmi často se říká i, že to musí být ekologické zemědělství, což si myslím, že jde ruku v ruce. A i v Evropě je rodinné zemědělství hrozně důležité. Téměř 70% půdy, na které se hospodaří, tak právě zase je obhospodařována rodinami. Takže my jsme jakoby dost výjimeční v tom, jaká ta situace je, ale tohle si myslím, že je to mnohem důležitější než nějaké průmyslové podniky. Tak, a už jsem toho lepšího. Co s tím? Pro mě z toho vždycky vyplývá to, že je potřeba hledat cesty, jak jsem říkala, vrátit do tohoto lidský měřítko, vrátit se vlastně do toho místa, kde žijeme, takže do celého toho potraveného systému vrátit tu lokálnost, šetrnost, která se s toho úplně ztratila, a vlastně i spolupráci. A existuje koncept, který tohleto pro mě naplňuje, je to potravinová suverenita, která říká, že všichni máme právo na zdravé, šetrně produkované potraviny z toho místa, kde žijeme. A všichni máme právo, a vlastně to teď se říká taky, že ho máme, ale měli bychom mít vlastně reálnou možnost do toho zasahovat do toho, jakým způsobem to všechno probíhá, a formovat si svůj vlastní potravinový systém. A potravinová suverenita mluví o tom, že ten potravinový systém by měl být nastavený tak, aby udržoval a podporoval kulturní a přírodní rozmanitost, nikoliv aby ji potíral. A co je důležité, a to dnes moc nefunguje, tak vlastně naše práva na to mít potraviny a produkovat potraviny by měla být nadřazena vlastně zájmu trhu. Dnes se běžně jsem se potkala s jedním velice sympatickým člověkem, který sedí asi ve dvou zemědělských akciovkách, je to takový ten odkojenec vysoké školy ekonomické, a vlastně bavili jsme se, jako fakt hrozně sympatický člověk, ale vlastně došli jsme k tomu, on říkal, a co jiného by to mělo generovat než zisk vlastně. Ale ten zisk se dá taky definovat přeci různými způsoby. Tak to hnutí za potravinovou suverenitu vlastně vychází ze světového rolnického hnutí Via Campesina. A pro mě je důležité říct, že vlastně jde o demokratizaci potravinového systému. To považuji za velice důležitý. Rozhodovat bychom měli my, ne nějaké korporace. Myslím, že smlouva TTIP je přesný příklad toho, kdo jako se snaží tady rozhodovat. Je to otevřený koncept, který se vlastně jakoby pořád mění a je postavený tak, aby vždycky na té lokální úrovni se lidi mohli najít jakoby svoji cestu, jak vlastně realizovat tuhletu myšlenku. A není to nic moc nového, vlastně potravinová suverenita byla definovaná už někdy v 90. letech, hlavně právě jako protipol té potravinové bezpečnosti, protože celá ta rozvojová pomoc a tak dál vedlo to k tomu, že se z toho jakoby vytratilo to, odkud se, kde se potraviny berou, jak se produkují a tak dál. Že vlastně to došlo k tomu, že potraviny za každou cenu pro každého. A v
ty dopady nebyly úplně nejlepší. Pak v roce 2007 vlastně vznikla celosvětová deklarace. Několik stovek právě organizací a rolníků se sešlo na Mali a diskutovali o tom, jak teda ten potravinový systém udělat demokratičtější. A pak v roce 2011 proběhlo v Rakousku Evropské fórum, ze kterého vzešla vlastně Evropská deklarace potravinové suverenity. Já jsem měla to štěstí, že jsem se toho fóra mohla zúčastnit. To bylo to teda hrozně zajímavé, jak dovést 400 lidí k tomu, aby každý se dostal ke slovu. A vlastně v tom roce 2011 to v Evropě odstartovalo vlastně na té lokální úrovni, třeba i národní úrovni. Takže probíhají diskuze a formuje se to hnutí a vlastně na té lokální úrovni lidi hledají svoje konkrétní kroky, nástroje toho, jak potravinovou suverenitu vlastně naplňovat nebo jak ji dosahovat. Tak a to, co je úplně nejkonkrétnější, právě řekněme nástroj třeba k demokratizaci toho systému, tak je komunitou podporované zemědělství, které vytváří přímý vztah mezi zemědělci a spotřebiteli. A je postavený na tom, že na vzájemném porozumění a na sdílení, řekněme, výhod a i rizik toho, které zemědělství, toho, co může zemědělství přinášet. A KPZ vlastně v praxi znamená, že skupina lidí, řekněme spotřebitelů, se domlouvá se zemědělcem přímo vlastně na vytváří vlastně spolu domluvu, dlouhodobou spolupráci, třeba se domluví na tom, že rok od něj budou odebírat z určitých podmínek jeho produkci, pomáhají mu třeba finančně, takže mu třeba úrovni začnou splácet už na začátku sezóny. Je běžný, že třeba u zelenářů už teď mají první splátky a přitom nějaká sklizeň bude třeba až v květnu nebo koncem dubna a tak dále. A to je jedna z těch výhod pro zemědělce, pro spotřebitele, je to samozřejmě i to, že právě vím, od koho mám to, co je. No to si myslím, že nějaká značka je jakoby dobrý krok, ale to znát jako konkrétně toho člověka je obrovský benefit. KPZ-ky jsou různé. Jsou to, co jsem popisovala teď, tak jsou spíš spotřebitelské KPZ-ky, kdy se lidi opravdu domluví se zemědělcem na odběru potravin. On jim je potom vozí na určité místo a ten závazek je takový velice vlastně mírný. A potom jsou komunitní hospodářství přímo, to je ten můj kompot, o kterém budu mluvit, kde vlastně přímo ta komunita provozuje nějaké hospodářství a podílí se finančně kompletně na jeho provozu. No a potom třeba je možné srovnat KPZ-ky s bedínkami, kde ten závazek je vlastně úplně nulový. U nás třeba se ukázalo, že pro ekologické zelenáře bedínky vůbec nefungují a už vůbec třeba nefungují farmářské trhy, protože lidi moc už nerozliší, když přijdou na trh, že tam je někdo, kdo je ekologický. Oni si myslí velmi často, že to je všechno vlastně tak trochu bio, když je to od těch farmářů. A co se týče bedínek, tak si lidi jednou objednají, dvakrát si objednají a pak třeba přijdou prázdniny a přestože má zemědělství největší produkci, tak oni vlastně na ně tak trošku zapomenou, že když všichni máme ty prázdniny, tak jako nechcem nic moc řešit. A vlastně je potom pro ty zemědělce těžký tu produkci vlastně uplatnit. Není to žádná
naše tady vymýšlenost, co bychom si tady propagovali, ale vlastně tenhle ten koncept už vznikl někdy v 60. letech v Japonsku, kdy vlastně skupina žen reagovala na aféry, které tam byly, myslím, že s pesticidy. Oni se tenkrát rozhodli najít si opravdu svého zemědělce a říkají tomu Peikei a vlastně vytvořit si s ním nějaké partnerství. Ve Francii pod značkou AMAP je to obrovské hnutí, kde je zapojeno tisíce zemědělců a několik set tisíc spotřebitelů, takže to je opravdu síla už veliká. Spoustu KPZ funguje v Anglii, v Itálii, třeba v Německu. A u nás KPZ je, tady mám 17, ale to už není úplně pravda, je teď víc než 20. První vznikla, myslím, že v roce 2008 v Praze na Toulcově dvoře. Dneska v téhleté skupině je asi 80 odběratelů, jeden ekozelenář, který tam vozí zeleninu každý týden, pak další vozí vajíčka a další mléko, mléčné produkty. V Praze těch skupin je, myslím, asi 5. V tuhle tu chvíli a dodává do nich asi 4 zemědělci. Ekumenická akademie se teď přidala taky, založila si svůj KPZ-ku vlastně. A vznikají další letos na jaře. Ten princip je velmi jednoduchý. Vlastně ve finále si předplatíte produkty a pak si je chodíte vyzvedávat v nějakém domluveném pravidelném čase na nějaké odběrové místo, které se ta skupina najde. My třeba využíváme kavárnu, nebo se dá využívat třeba garáž, nebo tak. To už jakoby záleží. Tam je důležitá ta myšlenka, ten koncept toho vytvoření partnerství a sdílení těch výhod i rizik a vlastně té inkluzivity, to, že každý má své potřeby a společně se snažíme nějakým způsobem naplnit. A v roce 2011, nebo možná už něco dřív, jsem se o tomhle tom konceptu dozvěděla. Já jsem delší dobu, ačkoliv jsem teda vystudovala agroekologie, zemědělství, jsem se zabývala i profesně, tak jsem přešlapovala okolo těch našich pozemků a říkala jsem si, sakra, jako mě to vadí, že to pronajímáme, jako něco říkám na venek a vlastně ta realita je potom jako jiná. Ale nikdy jsem neměla odvahu si říct, tak teď založím tu farmu a vezmu si půjčku na ten traktor a budu tam jezdit v tom traktoru. Nesedělo mi to a vlastně potom jsem šla na jeden seminář, kde jsem se dozvěděla komunitu podporovaném zemědělství a říkala jsem si, to by mohla být cesta, vlastně když budu mít okolo sebe ty lidi, tak by to mohla být ta síla, to, co by mohlo vlastně zafungovat, určitě se najdou takový lidi. No a vlastně do teďka se divím tomu, že se našli. Připadá mi to jako takový malý zázrak, že v Čechách něco takového může fungovat docela dobře. Spousta lidí mě odrazovalo, ale podařilo se, vybudovali jsme také malé zelinářské potravinářství. Kompot znamená komunitní potraviny, to je jako taková říčka, není to moc ovoce na kompot, teda zatím nemáme. Máme hlavně tu zeleninu. Kompot vlastně funguje ve Středoklukách, což je nedaleko Prahy za Ruzinským letištěm, severozápadně od Prahy. A vzniknul s cílem vlastně pěstovat si svoji vlastní zeleninu a budovat to společenství, které kolem toho může být. Pro spoustu lidí je třeba důležité to, že vědí právě odkud je to, co
to, co jedí, a chtějí podporovat právě tohleto drobné hospodaření a chtějí se právě mezi sebou i potkávat a učit se třeba i hospodařit. Mezi důležité principy, kromě těch, které jsem vyjmenovávala, kromě těch, na kterých jsou KPZky postavené, tak je to společná zodpovědnost. U nás to funguje tak, že se vlastně všichni, Kompot funguje jako občanské sdružení, všichni se skládáme na veškeré provozní náklady, které hospodaření přináší. A může se stát, že některý rok bude horší úroda, některý bude lepší. Už máme za sebou obě dvě varianty. A principem důležitým je zapojení všech. K nám lidi hodně jezdí pracovat. Je to obrovsky náročné na komunikaci. Veškeré informace o tom, jak to funguje, tak jsou vlastně otevřené. Pro mě třeba je obrovská motivace právě pomáhat lidem a otvírat jim jakoby ty obzory v tom, jak zemědělství může fungovat. A důležitý pro Kompot je solidární přístup, který naplňujeme třeba tak, že ten rozpočet, který máme, tak se vždycky sejdeme na začátku roku, na začátku sezóny a předložíme návrh rozpočtu, který je letos musíme asi 150 tisíc, loni bylo něco větší. A vlastně bavíme se o tom, jestli to tak je v pořádku nebo není, a pak spravíme o tom, jakým způsobem ho naplníme. Není to tak, že bychom to vydělili počtem podílů, ale každý z nás si musí sám za sebe, nebo může si sám za sebe rozhodnout, jak na tom je finančně, jak může chodit pomáhat, jak moc si toho projektu váží. Těchto těch aspektů, které se do toho můžou promítnout, je veliká spousta. A každý potom hlasuje o tom, za jakou částku bude ten jeho podíl vlastně, nebo kolik chce vlastně vložit do toho provozu. A zatím se to vždycky poskládalo, to jsme teda hlasovali třikrát, ale ukazuje se, že to je velice zajímavý, může to fungovat, a ta diskuze vždycky kolem toho je velice zajímavá. A i když jsme to loni přijali vlastně tuhletu možnost, tak letos už se lidi sami, nebo jakoby ani jsem nečekala, že všichni budou chtít jako pokračovat v tomhletom principu, že jsem si myslela, že třeba bude tendence vrátit se k tomu průměru nebo tak, ale je to samozřejmě založený taky na té důvěře, že tam ostatní nedají 2000 míst a někdo tam dá 6, že? I když to tak je, ale většina lidí směřuje k tomu průměru samozřejmě. Kompot má 40 členů, v letošním roce budeme produkovat pro 23. Šli jsme trošku dolů, protože jsme měli za sebou minulý rok těžkou náročnou sezónu a vlastně chceme si nechat prostor na to, nechat vlastně usadit jakoby všechny ty zkušenosti s tím chodem. Pořád hledáme nové, je to jakoby vlastně celý experiment, my hledáme cestu, jak tohle to může vlastně fungovat. Na Kompotu pracujeme dvě členky, plus máme dva další lidi jako externí brigádníky, plus vlastně je to hodně postavené na víkendových brigádách členů, kteří přichází pomáhat. Spíš to směřuje k tomu, že čím dál tím více podílejí na budování toho zázemí, který jsme mimochodem vlastně si zafinancovali také své pomocí a vybudovali ho své pomocí. Že přece jenom pěstování zeleniny v takovémhle měřítku už vyžaduje určité schopnosti a ty znalosti spousty členů jsou opravdu jenom základní. No, když se někdo chce stát členem Kompotu, tak vlastně vkládá 4000 korun jako investici. A ta právě jde na to, že se vybuduje plot, pořídí se nářadí, vodovod a další věci.
plus vlastně je ten provozní rozpočet, na kterém se podílejí jenom členové, kteří chtějí odebírat zeleninu. Nejsou to všichni, máme taky docela takovou skupinku členů, jakoby podporovatelů dobrých duší, kteří se třeba stali členy, protože chtěli být toho, nebo byli aktivní členi a odstupovali se a podobně a pořád zůstávají jako tou oporou. A ti už se potom nepodílejí na tom provozním rozpočtu. Pak taky se nám daří získávat různé granty, už třeba od nadace VIA nebo mezinárodní projekty, nebo tam máme jeden. Podporovala nás doposud taky obec Středopluchy. Tyhle ty prostředky jdou do vzdělávání a do budování toho zázemí, řekněme, nebo třeba do budování komunity. Prostě nám pomohla ta nadace VIA, kdy jsme získali dva právě granty na komunitní plánování, v rámci kterých jsme mohli jednak částečně něco zainvestovat, ale vlastně se scházet a povídat si o tom, co by v té zahradě mělo být, protože tam nejenom je pole se zeleninou, ale i asi 1000 m² je vyhrazeno pro společenskou zahradu, kterou vlastně využívají členové. Tak, pro člena teda to znamená na začátku nějaký investiční vklad, plus potom, pokud má zájem o produkci, tak se podílet na tom provozu. A zároveň i vyvíjet nějakou aktivitu. My máme ve stanovách to, že by mělo 4 dny v roce vlastně pracovat. Není to ale věc, kterou nějak monitorujeme, ale spíše to motivace. Já pořád opakuju to, aby vlastně na tu zahradu lidi chodili, protože je to baví, chodí tam ve svým volným čase. Jakmile se to začne jako čárkovat, jestli už tam byl 2 nebo 3, tak hrozí prostě, že se jakoby přemění ten postoj k tomu, takže ale většina lidí si myslím, že chodí teda rozhodně víc než 4 ročně, takže to funguje to. Tohle je právě produkt toho komunitního plánování, kde jsme vytvořili plán, co hezkého by v zahradě mělo být, jako třeba záhonky pro děti, taková různá zákoutí. A teď už budu mít jenom spoustu fotek, protože mám pocit, že už musíte být z toho strašně unavený. A myslím si, že ty fotky úplně nejvíc dokreslují to, jaká tam je atmosféra, jak to vlastně může vypadat. Tohle je stavba našeho velkolepého kompostovacího záchodu. Velkolepý je, protože má přes 2 metry na výšku a já v něm můžu takhle dělat skoro. A je vlastně skoro v prostředku zahrady, takže ho nikdo nepřehlídne. Takhle už to bude brzo vypadat, na to už se hrozně těším. To je záchod velkolepý. Přemýšleli jsme, jestli k němu nepřidělat nějaký žebříkov, já z něj rozhlednu, že by možná bylo hezký jako dívat se ze zhora. Hodně důležitý pro nás je to, že vlastně lidi přichází s dětma na zahradu. Já už se z toho trošku dělám srandu a říkám, že do ztrát na produkci započítávám i právě výskyt dětí a psů na zahradě, vlastně i členů. Ale ono se ukazuje, že to je obrovská hodnota. Já jsem třeba pochopila, když jsem to pozorovala, jak vlastně pro ty děti musí být přínosný, když můžou se dívat na svoje rodiče, že vlastně pracují jakoby s reálnou hmotou, jako v tom světě, který je okolo nás, že většina rodičů jako odejde teda jednak do práce nebo prostě pracují někde jako v tom virtuálním světě. A dokonce mi teď říkala jedna paní, která už roky pracuje s dětmi v komunitní zahradě v Semilech, že že skutečně je to tak, že třeba děti do 4, když se jako nesáhnou na půdu a vlastně nepracují s ní, tak potom mají tendenci třeba v pubertě vyhledávat různé hraniční zážitky a tak dále. Ale myslím si, že to není ani potřeba podkládat nějakýma studiem a že to je prostě úplně jako očividný, že to je prostě pro děti přínos.
Společné rozhodování je krásná věc. Mě velice motivuje vidět to, že za těma dlouhýma diskuzima, které jsou jako čas hodně únavný, a říkám si, sakra, jestli to takhle jako vůbec je efektivní dělat, tak když vidíte člověka, který jako vnitřně pochopí, proč jako to rozhodnutí je potřeba udělat, tak to stojí za to, aspoň pro mě. A jídlo je to, co nás spojuje. To je ukázka naší sklizně. Pro děti je dobrý mít takovou míru i jako nebezpečí na zahradě, že si můžou vyzkoušet právě to, co, kam až jakoby můžou třeba jít, sahávají si ten svět okolo sebe. Pro mě má tahleta práce obrovský smysl. I to, že vím vlastně pro koho to dělám. A říká to vlastně většina těch zelenářů, kteří se do KPZ zapojili. Mě třeba letos velice potěšilo, když jsme měli zelenářské setkání, kde bylo něco přes 10 vlastně ekologických zelenářů. Vždycky se takhle jednou za rok sejdeme alespoň. Tak všichni z těch, kteří se zapojí, kteří jsou členy nebo dodávají do KPZ, tak bych řekli, že v loňském roce, který nebyl úplně dobrý, takže je to vlastně zachránilo, že je to podrželo, že nebejt toho, že měli třeba předfinancovanou tu úrodu, tak že by třeba i skončili. Takže i ti zemědělci, kteří jsou hodně nedůvěření z začátku, tak to vidí třeba dneska už úplně jinak. Taky k nám chodí různě studenti na praxi. Paráda je, že třeba tady ta Iveta, která má dvě malé děti, tak o prázdninách si může dovolit vlastně si je vzít sebou jakoby do práce a nějakým způsobem tam s ní fungovat. Zase další příklad z nějakého komunitního plánování. Taky máme na zahradě včely, když už jich je tam mnohem méně než minulý rok, protože to nebyl dobrý rok pro včely loni. To jestli někdo z vás třeba včelaří, tak takhle to vypadalo loni asi v polovině dubna. Ukázka biodiverzity, jak to u nás vypadá. Nešetříme různými květinami a zeleným hnojením a zeleninu prakticky občas není možný najít občas i v plevelu, to musím přiznat, ale i to k tomu patří a není to vlastně vůbec špatná věc. Tady je srovnání, jak to vypadalo v roce 2011 a jak to vypadalo o dva roky později. Už je to krásně vidět i, myslím, na Google z těch leteckých snímků. Ten rozdíl oproti tomu 80-hektarovému půdnímu bloku. A nás, na našem půl hektaru, kde kromě toho, že máme mezi 30-40 druhy zeleniny a bylin, tak když připočítám všechny ty plevely, které se tam vyskytují, tak jsme na 100 druzích, na vedlejším poli bude jich tak 10. Děláme různé akce, oblíbené dýňobraní. Chlapská práce, vození hnoje. No a to je taková ta moje jako zpráva na závěr, že vlastně, když se to v té všeobecné depresi ve společnosti nemusí tak zdát, tak vlastně vždycky se dá najít jako parta lidí, kteří budou mít podobné názory a myšlenky a budou chtít hledat a něco dělat pro to, aby to bylo trošičku jinak. Takže jestli máte třeba v rodině nějaký pole, tak můžete myslet na to, jak můžete žít trošku jinak. Jsou už jenom ukázky z mých KPZ. Thank you.
Většina těch spotřebitelských KPZ to má tak, že třeba malá skupinka lidí jede za tím zemědělcem jednou za rok a tak, ale většina lidí nemá zase až takový jakoby, zájem a potřebu se zapojovat. Takže je fajn, jakoby, že zase jsou tu ty různé možnosti. Já říkám, že proto, aby jsme měli, že každý z nás má právo na to mít jako zdravé potraviny z toho místa, kde žije, s nějakými benefity. A nemusí za každou cenu se chtít jako hrabat v lidi. Proto jako, ani třeba tak netlačím na to, aby všichni jezdili pracovat na zahradu, protože když to někdo chce a cítí tu potřebu, tak tady ta možnost je. A když ne, tak přece kvůli tomu nemusí za každou cenu jezdit do supermarketu a jíst ty blafy, že jo.